tak je taky dobré potom si vzpomenout večer na ty vaše nohy, ale i přes den a trošku jim dát tu péči. Takže já poprosím svého modela, mám teda výjimečně muže, ale vám to vadit nebude, že? A udělám vám velkou radost, protože si a koho ty dole. Ale on víc protěžuje kolena a málo používá kyčle. No, že tam háže ty kola, ještě jednou se proudí tam zpátky. Ano, jo, u chlapů je to docela typický, jdou těma špičkama od sebe, jo, takže hážou, zvětšují si ten prostor, protože to, a to je první známka toho, že tam ta osa těla není v pořádku. Jo, jakmile si zvyšujete vazy, tak prostě, jo, jakmile potřebujete chodit tímhle tím způsobem, tak už prostě ta noha nefunguje tak, jak by měla. No, a taky jo, protože on je po zákroku na achilový šlaše, když se na něj podíváte ze zadu. Tak asi stop. Jo, takže vidíte, že ta jedna achilová šlacha, já vím, že by potřeboval být vejš, že je populární, je užší, proto zatěžuje i druhou nohu. A to je dost velký problém, protože dlouhodobým zatěžováním jednostranným, tak se prosím tě posaď, jednostranným pak dochází postižení od krupníků, kolene a tam už na tom koleni to je vidět a pak až ke kyčli. Koleno už bolí, měl ten věm, protože když si to pak uděláte, tak si zkusíte nadzvednout tu příčnou klembu. Takže takhle pěkně si pomasírujete ze spoda tu nožičku a teď dej nohu dolů a strčíte si prst do toho místa, kde jste masírovali a zkusíte si tu klembu vyzvednout. Musíte mít kontakt s všema prstama. Jo? Udělat takovou mističku s tý nohou. Tak. Jo? A povolit. Takhle se dá trénovat ta příčná klemba. Ano? Podelnou jsme učili a příčná tím Tak. A vidíte, jak se mu tady dělá mistrovství. Takže to je další cvik, kterým si tu příčnou klembu můžete sami vycvičit. Jo? Takže i ta chůze po těch čtyřech, po té masáži je lepší. Tak, do mě. Děkuji, teď jsem si ty nohy, že jste strom. A že ty nohy vy zakořenujete metr hluboko a metr kolem sebe. Představuj si, no? Budeme zkouška na tebe, ne na dámy. Takže zakořeníme, hezky zakořeňte, pěkně. A zkusíme, jestli opravdu jsme zakořeněni. Jenom přeneseme váhu dopředu na ty špičky a dozadu na paty. Neodlepovat, mít pořád kontakt, jenom zatížit špičky, zatížit paty. Zatížte špičky a paty. Ne moc, to je moc už, jo? Vpravo a vlevo. Vpravo a vlevo. A ta klemba je v podstatě takhle má být vymodelovaná. Začínám od palce, kde udělám tu kotvu a prstama si zatlačím, jakoby vymodeluju tu klembu. On bude za chviličku coffee break, tak potom můžete se přijít dopředu podívat. Paní tady možná zůstane chviličku, že jo, jako model. A nahoře, pak se můžete přijít podívat zblízka. A nahoře to lehce přelepit, jo? Takže drží to ze spoda tu klembu. A ten malíček by vám to mělo k tomu srovnat, protože tam je vlastně to, že ten malíček je vysunutý nahoru a ta klemba dopadá takto, jo, a ten malíček tady naráží na ty boty a bolí to, jo, a to ostatní máte...